ty si letos ani do hospody nenahlédla. I já jsem pro tebe přinesla trochu amašky. Že když tam budem tak pospolem sedět, kdyby ti přišlo pivo. Ty býváš už taková slabá. Na, napisa ode mě. Kvůli mámkovi ještě by lidé řekli, že si na něm zakládám jako na děvčici. No pěkně ti děkuju. Ne, napisa pohutí, Aleška je zdravá. A nechaj si tu skrýku. Však jsem ji bez toho předevčírem přivezla z města pro tebe. Ty na mě vždycky pamatuješ. Však jsme kamarádky, ne? A stejně nás mám navštívil. Zda zpořádanější hospodářství. Jajbože, co já jsem nastarala, než jsem si ten náš půl lán pro ty dvě dívky dočista vyplatila. A já vždycky tady té starší Marišce říkám, do žádného jiného domu bych tě tak ráda nepouštěla, jako na ty dva grunty k mešaným. Už skrze tu dobračku k matřej. No však, je to také moje myšlení. Mariška by k nám patřila. A ona? Jak živa o jiném ne, než o mámkovi. A také by tě by se ulehčilo. Však dceru máš vydat tu a co s chlapcem? K tomu jen pořádná nevěsta. Dáče ti trávení a roboty, jako mě dost jsme už vykonali. Zatře mi si, že můj dopřeju, takhle dá na blázny. Ale nadělá to mě a celé rodině trápení a mrzutosti. Ona hned povídala u nás káča trkotnica, že ho tam vidí večer co noc docházet. To je její hanba, ne jeho, já chlapce hlídat nebudu. Ještě ke všemu jeho teda. A to víš, on kvůli ní uteklo od muziky. Že by s ním nechtěla jít tancovat. Mu Marišku tam nechal v hanbě. Bože, kvůli ní? Bože, kvůli ní. Já myslím, že to je jenom dom pro ně.